Vanessa. Ukáž. Ale ono to vypadá docela dobře. No, Ale bacha na porty pak, víš, aby ti tam nic jelo, takhle to Ne, ještě. to jsem ještě připraven, já potřebuju si to oznamenat. Ještě 13 lidí, vyčkejte. Takhle. No, já si to tady označkuju, hele. No v tom vypadá jako lesba. Cítěli, to je mladá holka, jak to můžeš... A teď má hezký křivky a tě ukáže. No, to je dnešní mládež, oni chtějí všechno. Oversized. No, co to je? Oversized. Oversize, jo. Tomu se tak říká, že ti to je velký, jo. No. Ježišmarja. No. No, hele, máš to krásně, no mi dej chvilku, prosím tě, ale drž, nehej. Pojďte se holky rozloučit takhle lidem. Zítra zase příště, přesně v téhle sestavě 6:15. Hele, tak zítra teda v 5 hodin se vidíme, jo. 6. Tak v 6. Tchýně už mi šije. No, tchýně už šila takovej jakýsi